Přeji ti, mami, Martine, hodně štěstí a zdraví. Hlavně lásky, to je nejdůležitější, a hlavně zdraví. Ať vidím ten vztah dlouho vydrží a ať všechno je v pořádku a mamka se uzdraví a babička a všechno dobře dopadne. Jako neskutečně hodnej, empatický takovej, no. On je to taková jako nádoba citu a já jsem možná životě neslyšela křičet, nebo že by mi řekl křivýho slova, nebo že by se na mě někdy špatně podíval. Kdyby jako si přáli toho syna, jakýho ještě chtějí teda, tak bych jim přála, aby se jim teda opravdu narodila, už byl konec, protože těch vnoučat už má strašně moc. No a to je tak asi všechno, co bych. Já, Martin, odevzdávám se tobě, Ilono, a přijímám tě za manželku. Slibuju, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost a že tě nikdy neopustím a s tebou ponesu všechno dobré i zlé až do smrti. K tomu, ať mi pomáhá Bůh. Amen. Já, Ilona, odevzdávám se tobě, Martine, a přijímám tě za manžela. Slibuji ti, že ti zachovám lásku, úctu, věrnost, že s tebou ponesu všechno dobré i zlé až do smrti, k tomu, ať mi pomáhá Bůh. Jaká je veliká síla lásky? Právě ta síla lásky, ta vám pomůže překonat všechny ty překážky a těžkosti, které určitě do manželství přijdou a nastanou takové situace. A co to je láska? Být tolerantní, mít starost jeden o druhého. To není procházka růžovým sadem a vy už jste natolik vyzrálí, že víte, co to všechno obnáší. Pečovat o svého partnera, o svou partnerku. Chtít pro svého partnera dobro. Aby byl šťastný. Umět také odpouštět. Byl v obleku a měl ruce kytice. Říkám, proboha, co je, teď je Silvestr. A on pokleknul a požádal mě o ruku, jestli si ho vezmu. Tak to schovatil. A chtěl odpověď hned, že jsem se to nemohla ani rozmyslet. Říká, odpověz mi hned.
Vzal jsem si ji proto, že ji miluju. A věřím, že prostě spolu budeme šťastný. Máme nádhernou dceru. A věřím, že jsme toho prožili spoustu krásného, jiných i ošklivého. A věřím, že už nás čekají prostě jenom ty hezké věci a že jsme spoustu věcí překonali. A těšíme se na světlý hří. Já miluji, když se na mě podívá úsměv. To je jako, z toho jsem úplně jako mimo. To je prostě, já si myslím, že k sobě prostě patříme a hrozně se těším, že nám teďka začala relativně jako nová etapa, přestože jsme spolu už 7 let a tak těším se na další dny a roky. Mě štěstí do života, ať jako se vám všechno jako vydaří a vaše plány do budoucna určitě to se taky vydaří, takže to je všechno. Levu, řekneš taky něco mámě a tátovi? To předvětšiný hodíka. Řekni hodně štěstí. Tak jsem si to myslel, ne? Já to tady spiknu. To až večer. Takže já jsem vás tady chtěl všechny uvítat a jsem velice šťastný, nebo jsme velice šťastní, že s náma sdílíte pro nás tento extrémně důležitý den. Jsme šťastní, že jsme se tady všichni sešli a věřím, že si dnešní den všichni užijeme a moc krát vám děkujeme. Martine, Jilčo, rozhodli jste se uzavřít manželství a já se vás ptám před církví a před Bohem, je toto vaše rozhodnutí svobodné a upřímné? Ano. Ano.